Ahoj, děti, pojďme se podívat na stranu 51 nadepsanou E4. V tomto rámečku se něco zajímavého dozvíme, takže se podíváme do prvního cvičení a ten rámeček si otevřeme. Tak já ho trošku zmenším, aby jsme ho viděli celý. Co pak je zde napsáno? Teplotu měříme ve stupních Celzia značíme malým kroužkem nahoře před velkým C. Tak rámeček je o teplotě a zjišťujeme, že tu teplotu měříme ve stupních Celzia a zapisujeme touhletou jednotkou. Takhle, no s teplotou, no. Asi máte svoje zkušenosti, když jste nemocní. Tak jste v posteli a aby věděli, jakou máte teplotu, tak vám dají podpaží, nebo do pusy, teploměr. Ty lékařské máme tady, tady je ten modernější a ty nejmodernější. To jsou takové pistolky, co vám namíří na čelo a zjistí, jakou máte teplotu. Určitě vysokou teplotu má i ten čaj, který tady je připravený k vypití. No, ale teplotu nemá jenom člověk, ale má i ovzduší, prostředí kolem nás, takže to zjišťujeme venkovním teploměrem. A nebo tímhletím venkovním teploměrem. No a ten jeden stupeň to je vzdálenost na teploměru od jednoho čísla k druhému. Takže tady jsme se seznámili s teplotou a měřením teploty prostřednictvím stupňů Celzia. Podíváme se do cvičení prvního zadání jednoduché počítej. Tak víte, co zkuste to samostatně. Přerušte video a za chvíli. Porovnáme řešení. Máme? Tenhle příklad nebyl nijak těžký. 6 plus 8 rovná se, ano, říkáte správně, 14. Ale když jste se podívali na ten druhý příklad, ano, ten příklad 6 plus 8 tady je, ale jsou tady ještě stupně Celzia. Možná, že byl problém to přečíst, tak to zkusíme. 6 stupňů Celsia plus 8 stupňů Celsia rovná se, výsledek je stejný, 14, ale pozor, stupňů Celzia. Výborně, máme, tak jdeme na druhý sloupeček. Jednoduché, 15 minus 7 rovná se 8 a teďka pěkně se stupní Celzia. 15 stupňů Celzia minus 7 stupňů Celsia rovná se 8 stupňů Celsia. Takže když vy chcete vypočítat nějaký příklad, kde jsou jednotky, v našem případě stupně Celsia, tak si nejdřív uvědomíte, jaký příklad tam je. 5 plus 9 rovná se 14, a v klidu vypočítáte ten příklad. 5 stupňů Celsia plus 9 stupňů Celsia rovná se 14 stupňů Celsia. Vypočítali jsme to správně. Mačkám kontrolu, svítíme zeleně. No a vy jste si procvičili lehonce s čítání do 20, ale především jste se naučili číst stupně Celzia.